Vládní koalice má aktuálně většinu ve sněmovně i v Senátu. Na Hradě sedí prezident, kterého si zástupci koalice přáli, který jde vládě na ruku a který přiznal, že ekonomickým otázkám vlastně nerozumí. Do dalších sněmovních voleb na podzim roku 2025 zbývají víc než 2 roky. Vládě tak prakticky nic nebrání naplňovat program, se kterým šla před 2 roky do voleb. Spolu nám slibovalo bohatší Česko, uzdravení veřejných financí a důchodovou reformu, která občanům zajistí zaručený minimální důchod, jistotu pro dnešní seniory a jasnou vizi pro ty budoucí. ODS, TOP 09 a Lidovci nám garantovali, že pro dnešní seniory a pro ty, kdo se do penze chystají, se nic nezmění. Naše důchody slíbili ochránit a pravidelně je valorizovat. Pirstan v podobném duchu sliboval seniorům klidné stáří bez strachu z chudoby a garantoval seniorům, že nesníží důchody ani jejich zákonnou valorizaci. Jistota, jasná vize, garance. To jsou vzletná slova, která o důchodech zaznívala na podzim roku 2021. Ještě v listopadu 2022, ale premiér stále tvrdil následující. A zvažujete zároveň i posun času, kde se bude odcházet do důchodu, tak jak se aktuálně debatuje? Ne, to určitě v průběhu našeho volebního období nenastane. Ten odchod do důchodu v 65 letech bude platit. A i v tom původním rozhodnutí je, že se má vždycky po 5 letech prověřit ten věk odchodu do důchodu. To teď nenastane, nenastalo to, takže tímto se my nebudeme zabývat. A máme tady únor 2023, květen 2023. Ochrana, garance i sliby z volebního programu byly rázem. Ty tam. Schválně, kdo z vás si ještě vzpomíná na kritiku demobloku směrem k vládě Andreje Babiše během covidu, kdy lídr tehdejší opozice Petr Fiala vládě spílal za zmatečnou komunikaci a chaos. Při nástupu do funkce si tato vláda srozumitelnou komunikaci dávala jakožto jeden z hlavních cílů, když zdroj z premiérova okolí pro iDnes tvrdil, že se Fiala, a budu citovat, nechce stydět za to, co řekl v minulosti někde, takže ta vláda se bude snažit nezpůsobovat informační chaos, který teď probíhal, a to nejen ke covidu, ale i k ostatním věcem. Konec citátu. Informační chaos. To je přesně to, co vláda v klíčové otázce důchodu způsobuje. Lidé spolu i Pirstan volili s příslibem zachování zákonné valorizace. Právě kvůli jejímu snížení to vše mimochodem ve stavu legislativní nouze, aby se nemuseli zodpovídat vůbec nikomu a vyhli se tak jakékoliv diskuzi, se ale v červnu důchody průměrně zvýšily o 1000 korun méně, než kdyby se vláda v únoru na poslední chvíli nerozhodla na valorizaci sáhnout. V květnu pak Fialův kabinet opět v tichosti, aniž by to oznámil na tiskové konferenci po jednání, schválil novelu zpomalující valorizaci penzí. Místo dosavadního pravidelného navýšování důchodu o polovinu růstu reálných mest by se podle vládního návrhu penze navyšovaly pouze o třetinu. Spolu přitom garantovalo, že pro dnešní seniory se nic nezmění. Nic se nemělo měnit ani pro ty, kteří se do důchodu chystají. Nyní si ale vláda přeje pro současné třicátníky odchod do penze až ve věku 68 let. Evropský průměr je přitom aktuálně o 6 let níže na 62 letech. A to se ještě stále dožíváme v České republice v průměru nižšího věku než v EU 15 o 2 až 4 roky. Kvůli naprosto scestným návrhům, nejen v otázce důchodové reformy, i pro lživou komunikaci, kde je Fialův kabinet schopen dnes popřít to, co slíbil včera, je často těžko rozpoznatelná hranice mezi satirou a tím, co tato asociální vláda vlastně myslí vážně. Mně i celé KSČM ale vadí rámování diskuze v tomto smyslu, že důchody ve stávající podobě jsou vlastně luxusem, který je dlouhodobě neudržitelný. Že jsou současné důchody něčím, s čím budoucí generace prostě nemůže počítat. Že se mladí lidé nemohou spolehnout na to, že jim stát zajistí důstojné stáří poté, co mu po většinu života odváděli daně a takzvané pojistné. Občané v tomto volbu nemají a rodí se do prostředí, kde je pro ně participace na chodu státu automatická. A existují některé mechanismy, které by stejně automaticky měly fungovat ze strany státu,
směrem k občanům. Zajištění důstojného stáří, a tohle ještě jednou zopakuji, důstojného stáří, by měl být jedním z těch mechanismů, pokud si nepřejeme, aby důvěra lidí ve stát a jeho instituce klesla ještě níž. Co ale říká současný návrh vlády, je vlastně postarejte se o svůj důstojný důchod sami. Vláda na jednu stranu chce, aby občan celý život řádně platil daně i odvody a tím do státního rozpočtu odváděl prostředky, které pak spravuje takovým způsobem, že osekává finance na školství, vědu, výzkum a využívá je raději na nákupy nepotřebných stíhaček a výstavbu vojenských základen pro cizí vojska na našem území. Druhým dechem pak ale dodává, a až budeš chtít po 40 letech poctivé práce něco na oplátku, máš, milý občane, smůlu. Tvoje peníze jsme utratili jinak. Právě špatná správa státních financí je přitom jedním z důvodů, proč se nyní zdá, že na důchody pro dnešní třicátníky stát už možná vůbec mít nebude. Petr Fiala i ministři z jeho kabinetu se v úvodu svých mandátů rádi vymlouvali na dvě věci. Předchozí Babišovu vládu a krize způsobené covidem a konfliktem na Ukrajině. Není přece ale možné, aby Petr Fiala po roce vládnutí něco slíbil. Za 3 měsíce bylo všechno jinak. Po roce vládnutí měl přeci Petr Fiala k dispozici všechna potřebná data k tomu, aby věděl, zda vláda bude moci dodržet sliby z volebního programu. Člověk by si tedy snad naivně mohl myslet, že politici budou mít taková data k dispozici už v době, kdy oni jistoty, stabilitu a garanci slibují. Počínání vlády v otázce důchodů za posledního půl roku tak má jen 2 možná vysvětlení. Za prvé, Petr Fiala a jeho vláda lidem záměrně lže. Nebo za druhé, vláda svým bezradným počínáním na poli státního rozpočtu dostává zemi do horší situace, než jakou sama předpokládala, a tak prostě není schopná naplňovat své vlastní sliby. Státní rozpočet je projev koncentrované politiky, její priorit a naplnění zájmu. Jistota solidních důchodů pro seniory tam dnes evidentně chybí. Co mi na celé situaci vadí ze všeho nejvíc, je absence systematičnosti způsobující neuvěřitelný chaos, kterým vláda ve společnosti stále ještě vystrašené po covidu nyní způsobuje strach ohledně budoucnosti. Zcela chybí jakákoliv veřejná diskuze. Do mediálního prostoru neustále prosakují nějaké pracovní návrhy, aby následně jednotliví ministři museli vysvětlovat, že tohle vlastně skutečné návrhy nejsou. Z celé situace mi vyplývá jediné. Vláda testuje náladu ve společnosti, nerespektuje značnou část veřejnosti, která mentálně nemá schopnost argumentovat své potřeby a zdroje, a snaží se hýbat veřejným míněním, rámováním diskuze tak, aby si prostě občané mysleli, že to vlastně jinak nejde. Že je vlastně normální se i o penze starat sám. Že je normální pracovat až do 68 let. Vláda si zkrátka připravuje půdu proto, aby ve finále mohla přijít s co nejasociálnějším řešením, výhodným pro soukromý bankovní sektor, a prezentovat jej jako jedinou možnost. S řešením, které pomůže zakrýt její naprosto zoufalou politiku na poli výběru daní v oblasti investic nebo v hospodaření státních podniků. Podle KSČM ovšem neustále snižování zákonné valorizace a zvyšování hranice pro odchod do důchodu není jediným řešením vzniklé situace. Proto požadujeme od důchodové reformy, lépe řečeno od stabilizace důchodového systému, následující. Udržení solidárního důchodového systému a váhy státního pilíře v něm, nikoli v jeho redukci. Další pilíře je třeba brát pouze jako dodatkové a hlavně dobrovolné. Dlouhodobou finanční stabilizaci důchodového systému, odvody z dobře placené práce, nově odvody za využití robotizace ve firmách či využití části spotřebních daní. Pravidelnou a dostatečnou valorizaci důchodů. Zastavení prodlužování věku odchodu do starobních důchodů maximálně na 65 letech. Zastropovat věkovou hranici pro odchod do důchodu u těžkých povolání. Možnost, aby si ekonomicky aktivní potomek mohl dobrovolně určit, že 2% z jeho odvodu na důchodové pojištění dostanou přímo jeho 2 či 1 vychovatele k navýšení svého starobního důchodu. O výši důchodu pak rozhoduje výše příjmů z mezd, platů a odměn, respektive výše odvodů na důchodovém pojištění. Prioritou proto musí být boj proti levné práci, který je i bojem proti nízkým důchodům. Jedině po naplnění těchto základních 6 bodů budeme moct o České republice hovořit jako o zemi,
která se o své občany prostě řádně postará. Jejich naplnění je ovšem potřeba začít dělat jednu věc. Investovat do lidí a nikoliv do zbraní. Došlápnout si na miliardové daňové úniky zejména velkých firem. Změnit systém, ve kterém si šéfové krachujících státních podniků za špatnou práci i tak rozdělují mnoha milionové odměny. Vláda namísto toho postupuje zcela nesystematicky a zdá se, že zcela tápe i v klíčové otázce úspor, skrze které chce svými asociálními škrty zajistit udržitelnost důchodového systému. Při promýšlení úspor totiž Fialův kabinet zcela opomíjí některé základní proměny, jako jsou rostoucí náklady na provoz domovů pro seniory v důsledku neefektivního vládního boje proti zvyšování cen energií, nebo zvýšený počet seniorů, kteří v budoucnu budou žádat o sociální dávky v důsledku snižování zákonné valorizace penzí. Vadí mi také ale rámování diskuze v tom smyslu, že jsou důchody zdrojem rostoucího deficitu. A proto je systém neudržitelný. Jak upozorňuje ekonomka Jana Simonová, roční saldo v důchodovém systému obvykle představuje jen několik miliard, které ve výsledku pro státní schodek prostě nejsou klíčové. Saldo důchodového účtu vždy závisí na aktuální politice vlády. Letos lze očekávat vysoké mínusové saldo především díky vládní motivaci k předčasným odchodům do penze a zrušení EET. A tak zatímco Československo mělo na počátku 90. let poměr důchodu k průměrné mzdě cca 50%, 34 let od revoluce se přibližujeme 40%. Je to neprozíravá politika vlády, která způsobuje, že důchodový systém je neudržitelný. Průběžný důchodový systém je přitom vždy udržitelný. Záleží jen a pouze na parametrech a jejich správném provázání. K zajištění důstojných důchodů v budoucnosti musí dnešní politika vést k zajištění podmínek pro výrazně vyšší produktivitu práce za využití moderních technologií. Toho bude ovšem těžko dosaženo, když bude docházet ke škrtům v oblastech školství a inovat. Tak, jak to vláda plánuje pro příští rok 2024. Klíčovým problémem dneška je totiž zabránit privatizaci ziskových částí veřejných služeb a zabránit změně průběžného důchodového systému na fondový důchodový systém, z kterého by se opět profitovali jen ti nejbohatší. Skutečným cílem navrhované pravicové důchodové reformy je totiž rostoucí podíl privátní sféry na správě veřejných financí, převedením části státního solidárního důchodového pojištění na penzijní spoření v kapitálových fondech. Dá se také očekávat, že podmínky pro mezinárodní obchod se budou nadále zhoršovat. Drahé energie a suroviny povedou ke snížení konkurenceschopnosti a postupné likvidaci surovinově a energeticky náročných výrob pro vývoz. Proto je třeba posilovat vzdělávací, výzkumný a vývojový potenciál pro nové, surovinově a energeticky méně náročné způsoby uspokojování potřeb a posilovat soběstačnost. Fialova vláda však typem zamýšlených investic dělá přesný opak a do budoucna z nás dělá zemi závislou na čím dál dražším importu. Důchody a důchodová reforma se stala středem zájmu médií jako klíčový zdroj snížení rozpočtového deficitu a konsolidace veřejných financí, namísto toho, aby se o nich vedla zebrubná veřejná debata, skýtající především rozsah daňové povinnosti, zda platí pro všechny ve stejné výši, nebo jen pro některé, míru progresivity daní a jejich vymahatelnost. Náměty, kde jsou zdroje k financování nejen důchodu, jsem několikrát už říkala, ale pojďme si je zopakovat. Využila jsem tuto tabulku od renomovaného experta na důchody a důchodové systémy Miroslava Opálky, kde je možné získat peníze do rozpočtu. Tak třeba progresivní zdanění nejen u daní z příjmu fyzických a právnických osob, ale u také daní majetkových, kapitálových a dalších příjmů. Ošetřit vnitropodnikové finanční transakce mezi domácími dceřinými firmami a jejich matkami v zahraničí. Konečně dořešit problematiku daňových rájů. Racionalizovat státní a veřejnou správu. Zdanit výnosy, které jsou vytvořeny v naší zemi, ale neslouží k novým investicím a odchází do zahraničí. A tak dál, a tak dál, a tak dál. Až se vláda přestane bát řešit tyto výzvy, které ohrožují zájmy jejich kamarádů a přátel, ale jejich překonání by pomohlo většině lidí v naší zemi, poté bude možné dopřát lidem v České republice i nadále za dlouhé roky jejich tvrdé práce a poctivé práce za odměnu důstojné stáří. Není to prostě o tom, že na to není. Je to o tom, že chybí odvaha, vůle a vize.
dělat věci pro většinu společnosti a nejen pro pár kámošů a možná politických souputníků. Takže nevěřte médiím, když se vám snaží říkat, že to prostě nejde, že zkrachujeme a že se s tím musí něco dělat. Musí, ale ten míč je na straně vlády. Tak milá vládo, buď to začni, anebo Fialo, stačilo. Dej to do rukou těm, kteří tomu opravdu rozumí a chtějí makat pro všechny lidi v naší zemi, nejen pro tvé kámoše.